Zdar, tady Starida, vítám u dalšího videa. Nejvtipnější je, že ještě furt nevím, o čem to video bude. Ale protože je tak hezky, já mám dobrou náladu, tak jsem si říkal, že už to video musím natočit. Slyšeli jste sirénu? Nebojte, není středa 12 hodin. Tak nevím, jestli se tady někdy něco hoří. Nevím, jestli jsem to zmiňoval, že teďka, jak vidíme na novém místě, tak vedle vlastně ložnice a kde spějí teďka děti, tak je místní rozhlas. A doxy mají v oblibě ten místní rozhlas docela často používat. I když starostka už je dost aktivní na Facebooku, což je super. Ale i používají městský rozhlas. A stejně tak jsou populární sirény tady. Jako. Tak ono samozřejmě to má svůj účel. Ale slýchám je tady o dost častěji, než někde jinde. Tak, a to tohle téma dnešní nebude. A já měl víc nápadů. A já nevím, nějaký sluníčkový téma, no. Vy už to vidíte v titulku, jo, takže pohoda, ale já se teďka rozjedu, pustím nějakou muzičku a mezi tím si to promyslím a pustíme se do toho. Tak jdem na to. Hello. To víte ráno, já jsem si to řekl, až teď jsem to celou dobu promýšlel, politika. Já jsem včera točil to video, jak jsem psal na Facebooku, a nevydal jsem ho nakonec, i když je vyrenderovaný, protože bylo takový jiný. Prostě jsem měl pocit, že ho nemám vydávat, takže tak jsem to udělal. A ta hlavní myšlenka, kterou jsem tam chtěl sdělit, a ona se tak ztrácela, byla, nebo jedna z hlavních myšlenek byla o tom, jak, jako proč je Babiš tak na koni a tak, a jak to je celý, jak to jsou taky mediální hry, ale já se do toho nějak dostanu. Ale začnu od konce, teďka inaugurací Zemana, jo. Protože to je takový, co se hodí do toho titulku. A bylo kolem to takový halo, protože tam prostě utočil na Bakalovi média a já jsem to na svém osobním profilu na Facebooku sdílel, protože prostě čtu Respekt a sleduju Aktuálně.cz. Kdybych sledoval papírový noviny, tak z téhle příchylnosti asi budu číst odporážky. Já jsem je chvilku sledoval na netu. Takže to se jich samozřejmě zastanu a Český televize taky bych se zastál. A on prostě na něj takhle utočil a teď se to kritizuje a kritizuje se uspořádání, jak tam seděli lidi na tom ceremoniálu, že vepředu neměla seminářová a tak. A pak odešli ze sálu ty 109 a Němcová. No a zároveň se mluví o tom. To dobře Mára psal na Facebooku, jsem chytl. Je prostě dobře, TOP 09 odešli ze sálu, chápu, je to nějaký postoj. Ale jinak o nich jakoby není slyšet, jo? Jestli není na místě dělat jakoby něco navíc. Jo, že TOP 09 takhle někde se neprojevuje. Teď jsem slyšel teda v rozhlase mluvit Pospíšila, on mluví jakoby dobře, no, ale to je, jaký má vliv na tu topku, to se ukáže při dalších volbách, jo? Protože taková zvláštní figurka. Já volit nebudu jako nikdy, takže teda nikdy, neříkej nikdy, ale mám jiné favority. Takže tohle je jakoby výzva, aby dělali něco navíc, jo. A i tam Mára zmínil, že Piráti dělají tohle a tyhle ty dělají tohle, protože opravdu je vidět, že Piráti jsou docela aktivní, já to zase vidím teda hned na Facebooku, jo. Nevím, jak to je v jiných médiích a do Blesku a na Novou se nedostanou asi skoro vůbec. Jo, ale teďka třeba navrhli to sjednocení, jak mají ty politici víc funkcí, aby dostali jeden plát, to je podle mě něco, co jim jakoby ten prostor dá. Jo, to je přesně ono. Jo, i ty starostové psali, jak prosadili jednání o tom registru smluv a tak. Takže super, tak tohle je možná to, co je na mysli, být takhle jakoby aktivní. Jo. A tohle je všechno furt super, ale prostě je to zuřivě málo, jo, protože dneska ta politika není o programech přece a o té konkrétní politické práci. Jo. Dneska je to o lidech, o ksichtech, o těch vůdcích a o reklamě a médiích a nějakých dojmech, emocích a tohle. Jo. A v tom prostě králuje Babiš, Zeman, pak nějaký další. Jo. Já jsem to včera zmiňoval v kontextu těch odvolání Ondráčka,
tam je to asi vidět nejvíc, no. A těch demonstrací, jo. Tak já začnu tím odvoláním toho Ondráčka, to jsem taky někde tady, jsem nezrovna jsem o tom mluvil. Prostě to, že jeho babi, že odstoupil Ondráček sám, že to je deal s komunistama, je prostě evidentní, jo. To všechno prostě tam hraje do toho. Jo, to, co se kolem toho všechno děje, je prostě taková ta mediální hra, jo. Ale strašně zajímavý bod na tom fakt byl ten Babišův obrat, že ho chce jako odvolat. A on se Babiš nelek těch demonstrací, jo, protože tam demonstrovali lidi, kteří ho nevolej. Protože se ty demonstrace zvrhly potom demonstrace proti Babišovi Zemanovi, což je fail, ale to ještě možná se k tomu vrátím, uvidím. Ale on se hlavně lek, on si dělá hodně nějaký svoje interní průzkumy, že jo, svých jakoby... na svých voličích nějaký typ jejich mínění a tak. A bylo to dobře vidět třeba na anketě na webu Televize Nova, kde byla otázka, jestli chcete prostě ve vedení té komise pro Gibson Dráčka. A bylo tam asi mě jakože ne, jo. A to jsou diváci Televize Nova, pochybuju, že tam jakoby pravdoláskaři hekli tuto anketu, protože nevím, třeba Fischerovci nezdíleli, hele, pojďte tam hlasovat, jo. A ty jsou takovýhle aktivní v tom. Takže to asi bylo docela věrohodný obraz toho, jak se na to dívá fakt, jakoby i ta skupina voličů, který volejí Babiše. A on když to věděl, tak tohle se lek a otočil, že jo. A to je strašně zajímavý bod, pak se vtipkovalo, hele, pojďme protestovat proti EET, Babiš to zruší. To by museli protestovat diváci Novy a čtenáři Blesku, že jo, a to nebývají moc podnikatelé, takže to asi neprojde. Jo, ale tohle se lek, jo. A pak prostě byl ten jeho slavný prostě facebookový status, který nepsal Prchala, ale údajně ten, v tom týmu asi 5 lidí, tak tohle je nějaké, já jenom to jméno teďka, tady, když ho najdu, tak tady ho máte, ať jsem trošku jakoby informativní. A ten dělal dřív pro ODSku, pro Bema a tak, dělal pozitivní obraz o Bémovi, jo, vytvářel médiích, což se mu docela dařilo, vzhledem tomu, jak za všechny ty průsery furt jakoby není nějak vyloženě zatracený, úplně, no, je docela, ale myslím si, že by to mělo být mnohem horší. Tak to přepsal hlavně on, že to je prostě takový větší politický cynik, jo. A samozřejmě to byl úplně takový výšblet. Přesně na tomhle místě jsem říkal, a pak jsem to musel vycenzurovat, protože jsem použil prostý slovo, který občas použiju, ale ne do videí. Že to je prostě kravina, jo. Samozřejmě, že to nezvolili absentující poslanci, jo. A když Babiš řekne, já jsem proti tomu, tak tam měl bejt a dát hlas někomu druhému. Takhle se přece hlasuje proti někomu, že hodíte tomu druhému. Takhle to ví prostě úplně každý, že takhle fungují volby. Takhle jsme všichni volili, no všichni ne, ale hodně lidí volilo Drahoše, protože by se nechtěli Zemana, nechtěli. Takže se to dělá, takže Babišovi nějaký keci, to je samozřejmě blbost. Ale jen ten moment, že takhle otočil, že jo. A pak bylo super, jak ten Ondráček sám odstoupil. To je furt v duchu, jakoby, tím chci ukázat, jakoby, v čem je ten Babiš nejlepší prostě. A ty mediální hry, jak prostě on v nich vede, že jo. Protože i ten status napsal, to je jedno, že ho napsal a že si o něj myslíme, že jaká to je dementnost. Ale prostě byl první, kdo to napsal a teď všichni zase na to musí jako reagovat nějakým způsobem. Jo, že on prostě dělá ty tahy první a pak na ně všichni reagují. To je jedno, jaký ty tahy jsou a jestli krátkodobě je zadebila. Jo. Ale důležitý je ten dlouhodobý výsledek a tohle ho trošičku poškodí. Ale ne tolik, hlavně ne tolik u jeho voličů. A tím si je vlastně i polepšil, že ho teda, my jsme rádi, že tam ten Ondráček vlastně není. Jo. I když a Babišovi si myslím, je furt to samý. Jo. Takže jako to, že si budeme teď machrovat, že to je idiot. Že no, ten jeho tým, co to dělá za blbosti, tak to je směšný, jako, no, o to vůbec nejde. No a pak ten deal s tím komunistama, že jo. To bylo super, že on se sešel teda s Filipem před tím odstoupením Ondráčka, pak když se v DVTV ptala Dolejše Drtinová, jestli tam byla nějaký jako nátlak na odstoupení, ne vůbec, a pak se zeptala ještě jednou. A si chtěla vidět jenom nějakou reakci, jestli se podívá doleva nahoru nebo doprava, jestli lže a tak. A on tam na sobě nátlak, ale prostě úplně to vidím, tu schůzku. Jo, že se sešel Andrej s Filipem a říká, Vojto, hele, ty vole, oni prostě ty lidi to nechtějí a to by hodilo špatný světlo na tu naší spolupráci, jestli chcem spolupracovat dál, jestli chcem sdílovat to, co chcem sdílovat, máme tady dlouhý seznam věcí, které ještě musíme pořešit, tak tohle musíme nějak vymyslet. A nejlepší bude, když odstoupí sám ten Ondráček, protože kdybych ho já měl navrhnout odvolání, tak to bude strašně nadlouho a budeme se v tom plácat všichni, jo, a bude to prostě furt do nás budou točit. Když by to odvolání navrhl Fiala ODSka, tak já budu muset hlasovat podle ODSky vlastně a budu já zase jako takhle velkou, ne, my musíme být prostě mít ten první tak, že jo. Takže nejlepší bude, když co nejrychleji spolu co písám, vymyslíme nějaký důvod, rodina třeba a bude to. A přesně to se stalo, že jo, on co rychle odstoupil, teď všichni
za prvý překvapený, za druhý můžeš mít pocit, že jakoby je to chlapák, že teda jakoby to vzdal, a za třetí, no prostě to bylo rychle, abyš uměl to celý a už to je vyřešený, jo, a teď mezi tím už měl inauguraci Zemana, už to je pokrytý, že jo. A to, že jako kvůli rodině, samozřejmě blbost, jo. To odstoupení Ondráčka, dobře, zdržím se u toho. Samozřejmě, úplně intuitivně jsem byl taky vždycky proti tomu, jo, protože komunisti, bolševici a on, že byl prostě takový symbol, jo. To i těm demonstrantům zas nešlo tak o tolik toho Ondráčka, to byla jenom mediální zkratka, aby se mohli sejít, ale byl to prostě ten tábor těch drahošovců, dobře, že to takhle řeknu, takhle to nazvali Rybíc 80, třeba u Pavla. Jo, že prostě se pak tam skandovalo proti Babišovi, Zemanovi a tak, to byla úplně heknutá prostě demonstrace, že jo. Takhle to vůbec být nemělo. Kdyby to byli chytřejší, tak demonstrují jen proti tomu Ondráčkovi a můžou pak to používat jako by dobrý argument. Ale to, že se to pak zvrtlo tohle a že si tam politické strany, lidovci někdo v Olomouci věšeli svoje banery, tak to už je prostě úplně špatně. Jo. To nikdo ty organizace špatně zorganizoval, teda organizace. Demonstrace. Měli by se zeptat těch Sorose, Illuminátů a NVO, jak správně organizovat, jo. Takovýhle věci hromadný, jo, protože samozřejmě NVO organizuje celý migrační vlny a tak, takže zorganizovat pár blbých demonstrací, aby to mělo správný efekt, přece není nic těžkýho, ale nepovedlo se, no. Takže kvůli tomu taky jakoby neodstoupil, jo. Ale byl to prostě zase ten deal, ale to proč jakoby, proč teda bych chtěl, aby byl pryč? Protože to je prostě symbol přesně tohohle. Tý rostoucí moci těch komunistů. Ale hlavně, čím se to potvrdilo nejvíc, byl prostě ten jeho proslov, jo. Že demokratická žumpa a křiklouní na ulicích a tak, tím se prostě podle mě odvařil. Mohl to říct jinak, to je jedno. Ale oni to hlavně nejsou jeho voliči, takže on je může klidně takhle jim nadávat, jo. Není problém. Ale potřeba to pořádně emotivně zaonačit a pak, že ta rodina a že teda odstupuje, jo. Aby pěkně zahrál ten deal. To bylo jako dobrý výkon, no. Ale taky jde o to, že on vůbec nemusel odstupovat. Jo, kdyby prostě se teda nějak omluvil, tak by to, co všichni říkali. Jo, kdyby to nějak jako reflektoval, omluvil se, tak by to bylo fajn. A já zase beru ten argument toho libereckého zastupitele za ANO, který teda to přirovnával k tý Horákový, což je hodně fail, ale to je jedno. Ale že zmiňoval, jak prostě policajti a vojáci, že když poslouchají ty rozkazy a vy je pak prostě chcete, aby se omlouvali za to, že dělali správně svoji práci, tak to je prostě útok na jejich jako čest, nějakou hrdost. Jo, že to prostě jen tak neudělají. Ale on se mohl nějak omluvit, neomluvit, říct to nějak jako vyčúraně. Pak by všichni následující komunisti říkali, vždyť se omluvil, a tím by vytvořili takový to tisíckrát opakovanou lží, by vytvořili tu pravdu, že se vlastně omluvil a on se neomluvil. Že? A takhle by se to nějak zaonačilo a on by tam zůstal, no, ale bylo to víc o té ješitnosti a tak, ne o tom správným politickým pragmatismu a cynismu. Ale zase se vrátím k té lince zpátky, že to je zase to byl ten aktivní krok toho Babiše. A to je to, co tím chci celý říct, ještě jsem pak mluvil o Okamurovi, ale to je jedno, o tom odvolání. To je prostě ve stejném duchu. Ale to je přesně ta ukázka toho, jak ten Babišek dělá tyhle ty kroky a ten jeho tým. A úplně se vracím na začátek, jak jsem mluvil o tom TOP 09, že nemá žádný témata a ty Piráti, že mají. Ale že o tom dneska ta politika není. Jo, je super, že přesně ty Piráti a i ty starostové takhle jakoby řeší nějaký ty věci. Ale prostě dokud tam nebude nějaký člověk vepředu, který bude úplně hrát stejnou hru, jak ten Babiš. Jo, nějaký takový ten líder, tak prostě stejně nemají šanci. Jo. Ten Babiš, on není zas tak zázračný. To se ukázalo teď na tom Ondráčkovi, jak úplně se leknul toho veřejného mínění. On je vlastně úplně trapný v tomhle. Jo. A to, že za něj píšou nějaký poradci, to taky ukazuje, jak je prostě chabej. Jo. A jak prostě ho to tak semílá, to jednání a tak, a plácá se v tom teď s tím Zemanem, že jo, protože Zeman je další typ tohohle hráče, ale tomu se ještě dostanu. Tak prostě, on není zas tak super ten Babiš, ale tím, že nemá nikoho, kdo by mu v tomhle oponoval, tak prostě je to jednookej mezi slepýma, že jo, král. Stačilo by, kdyby přišel někdo stejně takový, i se stejnýma poradcema třeba, a se zázemím v nějaký politický straně zavedený. A ten by se mu mohl postavit, jo. Ale nikdo takovej není na této straně. Jediný, o kom uvažuju, že jsou tohodle schopný, tak je právě Zeman, že jo, to je prostě, ten je ještě lepší samozřejmě než Babiš, ten asi Babiš a jeho poradci mysleli na tak dopředu, tak Zeman ten je zase dál, že jo. Pak třeba Klaus mladší, jenže ten je taky na jejich straně,
Jo, ten je taky takový, jakoby, že má dobrý ty zkratky mediální a tak. Pak jsem si myslel trošku na Bělobrátka, no, ale ten byl vždycky jako zdatný v té politice, ale ten je... Nevím, no, ten je prostě znejdovec, no. Tak ten, s tím musím nic moc nedělat. Pak jsem si říkal, co třeba Bartoš u Pirátu, jo, protože ten je jako výrazný a dobře jakoby nějak jakoby HI reprezentuje, tady jsem to mohl vzít kolem, no to je. Ale on prostě, ty Piráti, oni se snaží dobře, ale prostě v tomhle tom jsou marní, jo. Oni nemají vůbec tah na bránu, tenhle mediální, jo. Oni by mohli zase, oni zase jenom reagují, všichni reagují na toho Babiše a to sami dělají ty Piráti. Jo, byl dobrý rozhovor Šídla s tím Bartošem, že jo, na Seznamu. Bavili se o tom dobře a on to popisal dobře a má dobrý jakoby vledy a komentáře k tomu, to je chytrý kluk, ale prostě všichni takhle reagují a to je vždycky blbě. To je prostě prohraje vždycky. To je jedno, co se děje. Jo, ale jak bude se ten, kdo reaguje, tak je to blbě. Takže musí vírus někdo takhle proti Babišovi. Stejně tak teoreticky by měl vírus někdo proti Zemanovi, jo, ale to zase není potřeba, protože mu skončí mandát a konec. Jo. Ustává se měnit nebude. Tam se dobře profiluje. Pavel Fischer, to se mi líbí, jako zvou. No, doba kolových médií, to je jedno, to nebudu rozmlhávat. Jo, ale že prostě je slyšet a ten i dobře mluví o tom Zemanovi, že prostě on, když mluví o Zemanovi, tak on ho prostě chválí a kritizuje zároveň. Jo, on řekne, Zeman je strašně prostě jako výrazná osobnost, taková kontroverzní, že dokáže tvořit, ale ničit a tak, to je prostě dobrý hodnocení. Jo, jo, ale nikdo na té druhé straně není, no, tak se nedivte, že pak to je furt takhle špatný. A když si chcem stěžovat na to, jak koho lidi volej, tak prostě tohle je ta příčina toho. Že nikdo prostě se nedokáže mu oponovat v této úplně defaultní, této politicko-mediální hře. Ty vole, dítě, já jsem ani o tom nečetl žádný knížky a vím to, že to takhle funguje. To musí ty politici to vidět všichni. Ale prostě nemají na to. Podle mě to není ani moc o tom to mít v sobě, ale jenom se toho nebát. Jako, a takhle se postavit dopředu. Ale nikdo se postavit dopředu nechce. Protože to je hodně nevděčná pozice. Tak jo. To by bylo asi k tomu všechno. Nakonec jsem shrnul to téma, co jsem včera nevydal. To je dobrý. Ale asi snad líp, já nevím. Já nevím. Napište mi, jestli jsem to shrnul líp než včera. A pojďte like, jestli se vám to líbilo. No ale spíš napište, jakoby, jestli jako jsem úplně zase, že nerozumím politice a tak. Nebo jako, co si o tom myslíte. Mára musí povinně napsat a lajkovat, že jsem komentoval jeho komentáře. Taky politický kluk, takový zkušený. A uvidíme, co bude příště za video. Dneska je pátek, takže o víkendu uvidíme, ale to čas určitě natočený mít nebudu, já nevím. Já musím na ten pohovor, co mám příští týden, dělat přípravu studii, vypracovat něco. Tak samozřejmě to musím vypracovat umazaně, abych to udělal přesně tak, jak to má být. A ne ve smyslu jako podle zadání, ale nějak fígle a psychologicky. Což už mám rozmyšlený. Takže tak. Ale uvidíme, třeba se něco vloupne. Takže se mějte. Užívejte se sluníčko, že už má být prostě teď furt to teplo, snad už je to úplně pryč. Tak si to přeju. Bude víc vitamínu D. A bude lepší nálada. Tak jo, tak se mějte a u toho příštího videa se uvidíme. Čau. Hello. Ty já fakt nevím, ale jako to točit. Napadá mě ty komunikace v práci, pak tu včera, co jsem točil, ten projev Zemana. Ty já, to je sluníčkový téma jak svině. A nebo jsem chtěl vytáhnout Žolíka jako veganský u dětí, no, ale to je takový... Už jsem jednou točil, pak jsem to nevydal, myslím, no to jako jich videí je víc. No nic. Něco se vymyslím.